Ahoj přátelé, vítejte u dnešního výjimečného dílu Agrozet pod AroZ. Výjimečného tím, že firma Continental vyvinula a dala na trh celá nové pneumatiky. Pneumatiky na manipulátor. A tyhle pneumatiky máme tu možnost jako první na zout otestovat. Testovat budeme srovnání nového dezénu, šípového dezénu. A budeme první na světě, kteří provedou testy tohoto typu. Takže této pneumatice již dopředu přeji úspěch a připijím na zdraví. Znáte ten pocit, když máte nový stroj, novou závěsovinu, novou gumu, že se s tím člověk fakt musí pomazlit, pohrát, páč se na to strašně těší. A takový to, jak očekávání vlastně leckdy předčí výsledek, to tady určitě nebude, ale pohrát si musím. Viktore, pojď už to přezout. Ještě ne, ještě chvilku, ještě si požufám. První sadu pneumatik máme nazutou. Jdeme teďka mašinu převést na místo testu a pojedeme první ňufíčky. Dorazili jsme na letištní plochu a uvnitř manipulátoru máme spoustu drátů, mozečků, mechanism mozečků a jiný hejblat. Ukážeme si, k čemu je potřebujeme, ale my si chceme odpovědět na otázku, která vás zajímá a kterou my musíme umět zodpovědět, když prodáváme manipulátor a pneumatiky. To je to, jestli zvolit šípový dezén a nebo takový ten silniční, industriální, jak to nazvat. Vždycky se tam tomu bráníte, říkáte dobrý, ty pneumatiky určitě na tvrdu budou v cajku, ale jak se budou chovat v měku. Máme sérii testů. Ty testy tady ve 2 dnech projedeme jedny pneumatiky, druhé pneumatiky a výsledkem tohohle všeho budou odpovědi na vaše otázky. Aby nebylo to, co chceme měřit, nějak odfláknutý, aby to nebylo napadnutelné, že si to děláme tak, jak chceme, tak jsme poprosili pány z ČZÚ, z katedry zemědělských strojů, kteří nám zaštiťují a budou provádět jednotlivá měření, tak, aby my jsme nemohli do toho vnést naší myšlenku, naše přání, aby to bylo skutečně relevantní a ty budou obsluhovat veškeré ty mašinky, co jsou uvnitř. Zkusím vás seznámit se senzorikou, která byla použitá a doufám, že se nebudu plec a dopředu se omlouvám za nějaké odchylky. Každopádně měření otřesu, to samé zevnitř na skle. Tady jsme instalovali čidlo, které nám bude měřit teoretickou pojezdovou rychlost. Jdouc dovnitř do kabiny, tak vidíme trimláckou jednotku, ta nám udělá skutečnou pojezdovou rychlost. Záznamové jednotky, počítače, IMU jednotka nahoře pod stěračem, která nám bude hlídat náklony, protože i takovéhle vlastnosti chceme změřit, chceme odprezentovat. Prvním testem, do kterého se pustíme, tak je boční stabilita. Tenhle ten test bude poměrně dost významný i pro mě, protože co je účelem, máme tady dráhu a tu dráhu já musím přesně nastavenou rychlostí projet. Mám na vidlích 2 balíky, ať to zatížíme, rameno zdvižený a IMU jednotka, která je za mnou, tak bude srovnávat, jak se bude manipulátor naklánět.
jak s jedněma, tak s druhýma pneumatikama. A na moji nervovou soustavu tohle bude naprosto nejhorší, aby to neskončilo testem mýho spodního prádla. Máme přezuto na silniční pneumatiky a měli bychom si o nich taky něco říct. Jedná se o pneumatiky Compact Master od firmy Continental v rozměru 460/70 R24. Máme jiný design a v čem se nám liší od těch pneumatik šípových, který známe? Jedná se o tu strukturu. Vlastně prostředek máme větší styčnou plochu. Tady je ta hlavní část, po které nám to pojede na tvrdu. A pak máme boky. Tady ty ramena, ty jsou zesílený. A tady od těch míst budeme chtít tvrdý záběr, tam, kde je měkko. Ale, co je důležitý, tak potřebujeme, aby se nám čistil ten prostor. Tady se to nesmí zacpávat. To je to, co uvidíme i během následujících testů, jestli skutečně tomu tak je. Boční náklon na měkké ploše máme za sebou, ale musíme zopakovat to samé na zpevněné ploše, v tomhle případě na betonových panelech. Doufáme, že teď už se to bude trošku méně nahybat. Jdem na to. Při pohledu na data u prvního grafu vidíme náklon na trávě, kde industriální pneumatiky mají vyšší náklon. Oproti tomu náklon na betonu, tady se to zdá být vyrovnaný. Když se koukneme na celkový pohled, kde máme součet hodnot dáno do grafu, tak na trávě industriály vyšší náklon, na betonu srovnáno. Dlužno podotknout, že náklon u industriálu je jenom o žádná celá 6 stupně rozdílný, což není nic výrazného. Test spotřeby, klasika, tak jak to známe všichni. Nalejeme plnou nádrž, odjedeme danou trasu, budeme dolejvat zase doplna. Obkreslíme si polohu manipulátoru, ať dolejváme od stejného do stejného, ať to má nějakou vypovídající hodnotu. A vyrazíme na vejlet. Krásná část dnešního dne. Vejletit po okolí. 20letý kanistr mající hodnotu zlaté cihličky. Musí vzít do ruky někdo, kdo to unese. Já už dneska ne. Ale hele, jde mu to. Brindá jenom trošku. Ani kapka nazdar, teda nazmar. Dolili jsme po okraj, odjedeme zkušební kolečko, vrátíme se zpátky, dolejeme na stejnou hladinku a v tu chvíli uvidíme, kolik nám to vzalo. Tak, při měření spotřeby si rovnou uděláme měření hluku. Přidám plyn na 1700 otáček, v tuhle chvíli 70 bez mířeči, 71, 72 decibelů. Tady je úžasný, že než se dostanu na silnici, tak se musím přeskákat tady přes polňačku. Každopádně se tím bude asi i anulovat nějaký můj vliv na spotřebu, protože prostě tady ta rychlost nemůže být příliš velká, páč bych vypadl z kabiny a to ta kabina je odpružená. Jeli jsme na asfalt, rozjíždím teďka 32 km za hodinu, zase 1700 otáček na motoru, se 75 decibelů. Nejsem si jistý, že tady ty pneumatiky vůbec slyším. Doufám, že jsem moc nevěl, abych tím způsobem nemusel nalejovat víc litrů. Máme 2litrovou odměrku. Takže přesně 4 litry. Jak to mohlo takhle být? Subjektivně, když jsme přejížděli, tak musím říct, že to skutečně slyšet není. Takže dvoje pneumatiky bych
asi v klidu řekl, že jsou skutečně tichý na komfort hluku, to nebude mít vůbec žádný vliv. Při návratu z testování spotřeby musíme jít zase přesně na dané místo. Po zkušenostech ze včerejška si můžeme říct, že určitě 1, 2, takže 2 tyhle odměrky. No, tak včera jsme ty odlivky tam dali 2. Dneska nám 4 deci zbyly. Ještě k té spotřebě zjišťovali jsme, jestli doopravdy je možný ten rozdíl, který jsme naměřili, ty 4 deci, že by byla úspora, tak je to věc, která je potvrzená i z oficiálního měření německé DLG, kde měli podobné výsledky na porovnání traktorových pneumatik. A teď je otázkou si říct, pakliže tato pneumatika by měla být dražší a ona bude o něco dražší než klasika, tak ty 4 deci, kterými jsme uspořili tady, já nevím, za hodinu jízdy, tak za 8 hodin už to bude podstatně víc a za jak dlouho se nám vlastně zaplatí změna té pneumatiky. Další důležitou veličinou, kterou chceme odměřit, tak je komfort v kabině. Teď přišly na řadu ty vibrační nebo otřesové senzory, které nám budou snímat, jak moc se tady budeme mlátit, jak moc nám to bude mít snahu poskakovat. Druhý povrch na komfort, což znamená otřesy, tak jsme na betonu. Tak uvidíme, jak se nám to tady bude chovat. Ty náklony jsou pro mě jakožto pro kluka z roviny docela nepříjemný. Stejně se takhle nějak musí cítit pes, když si honí vlastní ocas. Akorát, že v tuhle chvíli si spíš přijdu jak ten ocas, než ten pes. Opakované měření, tentokrát na silničních pneumatikách, vibrace. Tady je to takový složitější a dlouhý měření, protože my jedeme silnici jednou 11 km/h, po druhý 25. 40 jsme vzdali, páč na té rozbité silnici nám to skákalo trošku moc. A pak si to dáme na betonu a na trávě. Tady neuvidíme okamžitý výsledek, tady musíme skutečně počkat na data. Test vibrací opakujeme na trávě, tak jako jsme ho předtím dělali na betonu, na silnici. Tady budeme zvědaví na výstupy ze senzoriky. Jeden z těch senzorů je na skle, tady vedle mě. Druhý senzor je na rámu pod ramenem. Tady bude muset promluvit věda. Tady subjektivnost mi nepomůže. Na grafickém vyjádření otřesu by jsem rád vypíchnul 2 věci. První je vyšší klepání pneumatiky s industriálním dezénem na betonu, kdežto na ostatních površích více klepe agropneumatika. A potom je to rozdíl vibrací na rámu a v kabině, kde je vidět, že odpružení kabiny o polovinu nám odruší veškeré otřesy. Věc, na kterou jsem se těšil od začátku. To chlapský přetahování, kdo víc, kdo výše, dále, lépe a rychleji, tak to budeme mít teď. Budeme přetahovat tu sedmičku za mnou. Bude to dynamicky, staticky, ale aby toho nebylo málo, tak zase budeme střídat asfalt, v tomhle případě panely, takže beton a tráva. Tak jdem do toho, do zahrabání. Tak jedno měření spočívalo v rozdílných rychlostech, kdy já jel 3, traktor za mnou jel 1,5 a teďka děláme to, že mě zabrzdil traktor a já hrabu na místě. Zajímavý u tohohle měření je to, že vlastně já když táhnu ten traktor, který má 1,5 km za hodinu nastavených, já jedu 3,
Tak já když chci zrychlit, tak ta převodovka se chvilku rozmyslí, zjistí, že po ní potřebuji fakt hodně, přenastaví se a pak teprve se rozjede a zabere. Tak jdeme na trávě na dynamické měření. Tak uvidíme tady, jak bude ta rychlá změna. Rozjíždím se na 3 km za hodinu. Traktor za mnou má nastavených 1,5 km a zase trošku jsme zaváhali a táhnu naplno. Výsledek, který jsme tady viděli hned, samozřejmě data si ukážeme, ty naběhnou, ale na první pohled tady to, co vidíme a to, co se nám u těch šípů nestalo, ten traktor jsme si podali a na řetízku, jak krávu z chlívka, jsme si ho popotáhli. Já jsem z toho překvapený, nečekal jsem. Se koukneme vizuálně na výsledek tahové zkoušky. Tady je stopa ze včerejška. Těma agropneumatikama, když mě začal dynamicky přibržďovat, je ten trávník nasekaný, poškozený drn, tímto se omlouváme, dáme do pořádku. Kdežto tady k statický zatížení zahrabal jsem ten manipulátor. Traktor mě ubrzdil. Oproti tomu dnešek, Tady je to naprosto neuvěřitelný, kdy u dynamický, tak poškození trávníku naprosto minimální. Tady vidíme to, co za mnou je, tak dá se říct, tady nepotřebuju teďka nic řešit, nepotřebuju to tady rovnat po sobě, ale co je naprosto zajímavé je, že staticky, když mě zabrzdil, tak zase jsem si ho vedl jak kozu ze chlívka na provázku, nedokázal mě ubrzdit. Vizuálně jsme viděli jednu věc, ale to, co bude směroplatný, jak říkala Máňa, tak se musíme kouknout na data, koukneme se na čísla. Tahovky nám vyzněly výrazně líp pro industriální dezén, který jako plus a bonus navíc nám výrazně méně poškozuje travnatý terén, což oceníte na pastvině, popřípadě na golfovém hřišti při stěhování jamek. Tím končí naše 2 dny s pneumatikama Continental a s manipulátorem Děči. Bylo to půl roku příprav, nějaký dny okolo, ještě připravit mašinu, odstrojit mašinu. Každopádně jsme byli svědky něčeho, co bylo jedinečné. Dělali jsme testy, kde jsme jenom odhadovali, jak dopadnou. Nikdo to nedělal zatím, nikdo to nezkoušel. To, co dopadlo jinak, než jsme predikovali, bylo to velké překvapení a bylo to pro nás velice zábavný. Čímž doufám, že stejně zábavný to bude i pro vás. Tak se mějte a příště u vás ze stroji od nás.